Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Je čtvrtek, něco kolem 12. Já jsem zbalená a vyrážím do Brna, protože zítra máme youtubering, takže tam budeme o den dřív, koukneme se zase na areál, budeme mít briefing s ostatními youtuberama a zítra to celý vypukne. Už se na to těšíme a jsme zvědaví, protože v Praze jsme si to užili moc, tak jsme zvědaví, jak bude Brno jiný, odlišný, nebo jestli to vlastně bude úplně stejně super. Tak vyrážíme na cestu. Vyrážíme už na oblídku areálu. Takhle to tady vypadá. Tohle to bude zítra entertainment stage. Nebo tohle to je stage a tady to bude zahra. Tak jsme zvědaví, jak to tady všechno vyroste. Právě se nacházíme v Music Fashion Zóně. Už se to tady docela staví. Tady už to vypadá, že se staví hlavní stage. Tady je prostor pro VIP. S výhledem na celý festival. Pokud někdo víte, proč je to tak zvláštní chodit po vypnutém eskalátoru nebo tomhle pohyblivém pruhu, když to prostě fakt nefunguje, tak mi to napište do komentářů, protože já ten pocit nenávidím, ale vlastně by to nemělo být tak zvláštní. Tak nevím, čím to je. A taky napište, jestli tak máte taky. Ahoj, Niky! Ahoj, holky z Kapovstaj! A teďka vyrážíme jako celá skupinka na motokáry a na nějakou společnou véču. Z catering a youtuberi už se na to vyhli. Z cateringu jsme si vybrali řízek se salátem a pan nám to chtěl nandat sám, takže jsme dostali pro mě relativně malou porci. Já bych si rozhodně nandala víc, ale tak, třeba si ještě přidám. Dobrou. Niky! Niky! No. Tak jak se těšíš? To si vezmi. Ale nebude se nehodit k tý krkince. Takhle? Krásný. Paráda? Jo. Udělám tutoriál nějaký. Jedem! Jezdil, no takhle. Ale počkej, já vám udělám fotky v těch kuglách jenom. Tak kdo vyhrál? Jaký to bylo? Super, jsem druhá. Motokáry byly super, byla to fakt sranda. Mně to teda moc nešlo, ale to jsem tak nějak předpokládala. Nikče to jde rozhodně líp. Nikča byla já druhá. Já se totiž tak nebojím. Já jezdím jako jsem docela rychle. Nevadí mi třeba někoho předjíždět, trošku do něj cmknout. No, tak doufám, to mě že se ne. Nikomu neublížila. Já jsem se bála předjíždět a vždycky do každé zatáčky jsem ještě brzdila, takže... No, ale teďka si jdeme ještě sednout někam na pivo a potom půjdeme spát, takže se s váma rozloučíme tady a budeme pokračovat zítra už přímo z youtuberingu. Tak jo, nebo možná u snídaně začneme. Tak jo, tak zatím. Dobré ráno od snídaně, dneska mám vajíčka, Nikča se vysměje, Nikča má omeletku, Kačí si tam taky někde dělá omeletku, tak dobrou chuť. Takže to je tady to. Dobrou chuť. Děkuji, dobrou chuť. Dobrou chuť, Nikčo. Dobrou chuť, Lucí. Dobrou chuť, Nikčo. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Kámo, olej, jsi vypadala dobře, ty jsi to já. Outfit bez bundy? Jo, to je můj oblíbený outfit. Tak už vyrážíme na youtubering, nebo tak aspoň do haly. A jsme zvědaví, tady máme tlustýho mrňouce. My už jdeme na youtubering, moc se na vás těšíme, ale to stejně teď vidíte až potom, takže to je zase zbytek. Tak máme přesně 12 a bude začínat youtubering. Tak jsme na to zvědaví, už vidím tamhle venku. Že už nějaký lidi přicházejí, tak jdeme do naší zóny a těšíme se na vás. Tady máme náš stánek, naši knihovničku s knížkama, zase omalovánky, abyste si tady mohli přijít, sednout si, odpočinout si, něco pěkného si přečíst a kdybyste chtěli naši knížku, tak tady je možnost.
každý knížky i tady v Brně jde 10 korun na UNICEF, na podporu UNICEFu. Začali jsme youtubering a už tady máme všechny holky, ahoj! Teďka máme s Nikčou půl hodinku pauzu, než začne hlavní program, tak se jdeme najíst. A dobrou chuť, co víc k tomu říct. Teďka jsme se fotili v naší zóně a za chvilku začne hlavní program, takže my už jsme tady připravení. Támhle vevnitř už je ta centrální stage a za chvilku tam půjdeme a bude nějaký slavnostní zahájení. Další program je na Fashion Stage a je to poznávání hudby, český hudby. Na což jsem docela zvědavá, protože možná budeme znát ty písničky, ale nejsem si úplně jistá, že poznáme přímo ty interprety a názvy těch písniček, ale snad to bude fajn. Mám ani tušení. Já znám tu písničku. Mám draže. A tam. To jsou klasický šiasky, že jo? Tak ukažte, co to máte, holky. Na vaše otázky. Tak na to se těšíme, to si myslíme, že nám půjde o trochu líp. Co děláme, Niky? Teďka jsme na Ask Stage a odpovídáme na otázky. Tak kde nejradši nakupujeme? Já si myslím, že my asi nejvíc nakupujeme v Brize, kde je náš oblíbený obchod a na Zuzku. Máme za sebou Ask a dostali jsme tulipánky, takže moc děkujeme. Teďka jdeme zase na stage a budeme hádat profese, takže dostaneme nějakou profesi a musíme se holky ptát na nějaké otázky, aby jsme zjistili, co jsme. Co myslíš, bude nám to? Myslím, že ne. Ale tlak, ale budeme se snažit. Tady to uhodla, že je striptér. A teďka jde Jul. Jul to taky uhodla. A teďka makina. My jsme byli truhlář a uhodli jsme to. A teďka je Lucy. A je asi. Nikča jde zpívat. Vyrážíme právě do VIP zóny a Lucy, jak se ti líbí za tím youtuberem? Super, ale jsem dost už unavená. Jsme docela unavený, no. Ale baví nás to. Tady má právě Chastery na hlavní stage a já to tady pozoruju z VIP zóny. Gabča zpívá na fashion stage. Na centrální stage teďka bude vyhlášení YouTubering Awards, tak jsem zvědavý, kdo to vyhraje tentokrát. Tak kdo vyhrál gaming? Za gaming se šampionem stal
Čeká nás ještě poslední vystoupení na stage, a to rozloučení s youtuberingem. Moment, který bude všude na Instagramu. Už vás zdravím z domova. Youtubering jsme si strašně užili. Děkujeme vám, kteří jste tam byli a nabili jste nás tou pozitivní energií a motivací dále natáčet. Byli jste úplně skvělí. Tak doufáme, že jste si to taky užili a že se třeba uvidíme příští rok. Určitě se ale uvidíme u dalšího videa, tak se zatím mějte krásně a pa pa.